Já jsem transparentní, transparentní. Kluč od basy! Co od basy? Ale v base se teď zrovna, co jdu, majore, upratuje. Kluč! Kluč! Čistý příjemcem je 1 526 a dluhopisy jsou 1 482. Jo? A vydělal jsem 1 863 000 od roku 1993. Lidé na to mají právo, mají na to občané nárok, aby vysvětlil, pokud existují jakékoliv otazníky, jakékoliv pochybnosti, tak si myslím, že by ta čísla, tak aby tady skutečně se to vysvětlilo. Bože můj, oni mi tu najebu. Tak toto nie. Tak toto nie. Toto som ešte nezažil. Kefalín, zemegulu budete rypákom ryť ako červená myš. Kefalín, prisám Bohu, prisám bačku, ako červená myš.